Naším posledním segmentem bude, jak jsem říkal, start, bench a sell. Já jsem vás poprosil na Instagramu, abyste mi napsali trojice hráčů, které byste chtěli v tomto systému mnou otestovat. Je to tedy vždycky někdo musí z nich hrát základ, start, bench, někdo skončí na lávce a sell, to znamená daného hráče z té trojice prodat. Já tady od vás mám mnoho, mnoho, mnoho těch, mnoho mnoho možností, na všechny se bohužel samozřejmě nedostane, nicméně díky za tu interakci, že jste naposílali a já si jdu vybrat první trojčku. První trojice, jak můžete vidět, bude opravdu velmi složitá. Jeden z vás napsal řepka, Hansko a Vytík. V letu chvíli jsou tam jenom ty obyčejní, to ještě přizazený, jo. Takže Hansko, Řepka a Vitík. Což je opravdu velmi složitá trojice, vzhledem k tomu, že třeba Tomáš Řebka už prostě není moderní stoper V tomhle pohledu je to takový prostě Tomáš Řebku byste si dneska do svého týmu úplně jako nevybrali. Jo? Ten, ten, ten je spíš jako na sílu pro takový mid-table, low mid-table tým. Takže pojďme, pojďme ale do toho nějak. No. Takže zamyslíme se nad tím a nějak to dáme dohromady. David Hansko by určitě mohl, mohl, být, mohl být náš starter, páče to top top kvalita, že David já si tam takhle, takhle to máš Tomáš Zepka, Tomáš Řepka by taky mohl být starter, jako Tomáš, jako měl velký kvality, ale do té moderní hry se nám prostě nehodí. Takže já Tomáše prodám a na bench bych dal Martina Vitíka. Sorry Tomas, není to nic proti tobě, ale prostě z dnešního pohledu, z dnešního pohledu prostě David Hansko, dobrý s balonem, jo, rychlej, umí, umí po levé straně velmi dobře, umí ze středu hrát. Martin Vitík je takový nástupce jeho, takže ten by byl na benchi. A Tomáš Zebka, pro všechny fanoušky Tomáš Zebky, bohužel Tomáš Zebka by byl prodán. Pojďme na další tričku. Naší další trojicí bude Lachi, Zafiris a Šulcík. Takže naší další trojice jsou středoví záložníci. Uh, Zafiris, Lachi a Šulcík. Šulcík hot, super hot v tuhle tu chvíli. Velice žádaný dle všeho Manchester City a to je. Zajímavé jména musím říct, a, takže Šulcík prostě je topka, no, Šulcík bude náš starter Ten, ten jako je v jasným startu, takže Šulcík je topka, pak tu musíme rozhodnout mezi Zafirisem Mezi Zafirisem a lačím to nějak rozhodnout, no, jakože Zafiris Zatím ještě asi nepředvádí úplně to, co se čekalo, že bude předvádět a Lači za mě zase předvádí to, co se ani nečekal, že bude předvádět. Takže je to takový, je to těžký, je to fakt těžký, ale za mě prostě šulcík, možná tím, že to není úplně typologicky stejná trojice, protože z Lačiho byste dali spíš pod šulcíka, stejně tak pod se, takže ono je to celkem vlastně jednoduché. se prodáte, protože máte šulce a necháte si lačiho na benchi, protože je to neskutečný motor. Takže mě samozřejmě obviníte z toho, že to je tak, protože já fandím v Spartě, to je úplně jasný, ale když bych si měl vybrat mezi šulcem a Zafirisem, tak si prostě vyberu šulce, protože je fakt jako hodně ho teď. A tím neubírám kvality za Firisovi. Já si myslím, že je dobrý a myslím si, že když bude na sobě makat, tak nám ještě tady hodně ukáže v této lize. Ale tahle ta trojice by byla takhle. Další trojice to je absolutní jako gold. To je fakt jako topka. Benheim, <laughs> Biabiani a bulvarský Messi Martin Minčev. A to je fakt super. To je fakt jako výborný typ. Tohle to Benheim v té době nejdražší posila možná v Lize. Nejenom z party, ale možná, že v Lize. Uh, to, byl, to byl, fakt jako úlet úplně maximální. Bia Biany, tenkrát v rámci internacionalizace, že jo, přišel a Martin Minčev, jakožto, jak říkám, bulharský Messi, top, top talent, top talent, jo. <laughs> to dopadlo úplně jako katastrofálně všechno. E, nicméně začneme od zadu, koho bych prodal e, by, bych prodal, to byl nejhorší hráč ze sport, který jsem nikdy v životě hrál, to vám říkám. A to tam byl ještě za ústel. Prostě jako Benheim je okamžitý, okamžitej, okamžitej sel, jako to bylo brutální, co tam ten tam předváděl. Za 70 milionů korun, myslím, tenkrát nějak přišel. Uh, Pia Biany měl určitě jako větší kvalitu, než, než měl Benheim, ale prostě Martin Miček bude, bude náš starter ten se aspoň snažil, jako je ten Benchajm ten už na to úplně kašlal. Nicméně, myslím, že Martin Minčev se aspoň jako snažil, takže Martin Minčev je starter, vyjabijáný <laughs> By na benči a Benicham a pošlu někam i zadarmo. Jdeme na další trojičku, jak bylo napsáno tady od Tom ACS, vražedná, vražedná trojice. Chytil, chorý a bořil. <laughs> To je fakt výkvět, to je slavistický výkvět, uh, uh, asi asi tam mám různý velikosti těch hlav, teď mi tak došlo, já to vždycky tady předtím, než je tam dám, tak to nějak jako zmenším, je to úplně random, že občas budou asi ty hlavy větší, občas menší, uh, nicméně bořil takhle, to bude rychlý, jo, samozřejmě prodat, uh, nejsem blázen, abych tam nechával nemocné lidi ve svém týmu, takže bořila okamžitě prodat, potom je to mezi chytilem a chorým když to budu brát podle formy v podle tu chvíli, když tohleto video natáčím, tak to prostě vyhraje hold chorý, no co se dá dělat v mým týmu by prostě začínal chorý který víme, že je silně chorý Uh, ale co se dá dělat, no. Takže bohužel, bohužel, starter by byl chorý, bench chytil, no a prodej samozřejmě, samozřejmě bořil. Další super trojice, <laughs> Horsígl, Tomáš Rosický a Honza Koler. Takže malý Mozart, Dino a je z nejlepších střelců ze sportu vlastně Horstík. <laughs> já vůbec nevím. Já bych to, já bych to dal asi asi, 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 bych prodal Horsta. Sorry, sorry Horste, prostě nakonec ten Honza byl lepší. Udělal větší kariéru a, a prostě jako bude, bude před tebou a dáme ho na bench a prostě starter bude, starter bude Rosa, no, tak jako malý Mozart, že Rosa byl, generační talent, neskutečný, neskutečný hráč Myslím si, že by pro nás v rámci střední zálohy byl zajímavější než ty dva útočníci ale, ale tím neubírám kvality Dýna ani, ani Horsta, Horsta Fuxe <laughs> Super trojice, výborný návrh, díky Máme tu mezinárodní trojici, výběr útočníku Benzima, Lewandowski a Suarez. Za mých mladých let velmi, velmi nebezpeční útočníci. Jedni z těch samozřejmě absolutně nejlepších. Absolutně nejlepších. Dneska už jsou trošku jiný, jiný typy, jako je Haaland, ben Mbappé a tak dále. Takže, takže tohle je takový old school přehled, a tohle je super těžký, jako mezi těma se nějakým způsobem, nějakým způsobem rozhodovat. A všichni to byli prostě zabijáci, Suarez, Ajax, Liverpool, Bachelona Lewandowski, Barcelona, Bayern, Dortmund, Benzema samozřejmě, jeho, jeho kariéra v Realu, Madrid, Ballon d'Or, winner, takže, takže, jako tohle, tohle, je hrozně, hrozně těžký jako mezi těma třema nějak, nějak, jako vybírat. Já bych to asi vzal prostě podle toho, asi jak, jak, jsem je měl rád v průběhu těch jejich kariér, kdo mě byl třeba jako blížší, protože jinak by všichni byli tady, prostě vlastně ty by všichni startovali. To jsou topky naprostý. A za mě můj starter, můj starter by byl Robo, Robo Lewandowski Prostě vždycky přišlo, že on je takový trošku možná přehlížený v tom světě, jo, protože je to skvělý útočník, výborný, vždycky byl jako neskutečný. Velká kariéra, obrovská kariéra. Za ním spousty gólů, určitě pamatujete na těch jeho pět gólů, když tenkrát vystřídal, že jo? to byl ještě Guardiola, myslím, ten Bayern Michov, jak nekráví, vystřídal a nafrkal tam pět gólů. <laughs> Jen tak, Mírniks, Týrniks. Benzema určitě mu hrozně pomohlo, třeba, že odešel Cristiano Ronaldo a Benzema konečně už nemusel pracovat pro Ronalda a mohl si skórovat góly. Rozhodně, rozhodně jako velká bísta. A stejně tak i Suarez, že jo? to byl to prostě neskutečný neskuteční hráči. Uh, nicméně asi bych to udělal tak, že Suarez bych prodal a nechal bych si Benzemu. Benzemu na benči, prostě asi bych kousajícího Suareze nechal bejt a šoupnul bych tam takhle Benzemu na bench, takže stát Levandovský bench Benzema a sell a sell Suarez a mohli bychom si dát ještě nějakou jednu třeba trojičku. Poslední trojička, <laughs> další výběr z roznou. Anthony, Fred a Mudrik. <laughs> Fred vypadá, že má pavouka na hlavě. <laughs> <laughs> to je strašný. Takže, no, easily, jo, Fred bude starter, prostě tyhle ty dva nemůžete dát do základu, to fakt jako nejde. Takže Fred půjde, Fred půjde s, s, tím arachnochnobem na hlavě. Do, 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 toho, do základu. A potom tady máme rozhodování mezi, mezi Antonym a Mudrikem, koho dáme na benčko, aby jsme prodali. <laughs> to jsou velmi oh. prodejní v podstatě. <laughs> uh, ach jo, já nevím, prostě prodáme Antonyho, no. Necháme si, necháme si a budeme doufat, že v něm něco jako je, no. Že Antony se jako moc neukázal, no. V tom Ajaxu byl dobrý, zajímavý hráč a jak spumpnul Manchester United o nějakých 80 milionů <laughs> za, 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 tohle, za kolotočáře. A, a, to samý dopadlo s Chelsea a Muzrikem, no, tenkrát ho chtěl Arsenal a konec toho byla Chelsea. A žádná velká zářná kariéra tam zatím jako není, co si budeme. <laughs> Takže musí, <laughs> <laughs> to je fakt trojice no? Fred uh, opustil Manchester United a asi asi je mu lépe prostě, že se volí teď, uh, takže tohle to byla naše poslední trojčka uh, díky za ty návrhy, bylo jich mnohem mnohem víc, já jsem se to snažil tak nějak vybalancovat uh, něco z české ligy, něco ze světa, uh, zase něco takového jako <laughs> extrémního jako je třeba tohle nebo nebo Benheim, takže Díky za zaslaný návrhy. Třeba, když zase budu to tady dělat, tak zase, zase dám nějaký, nějaký dotaz na vás, abyste poslali. Takže to je z tohoto full -time úplně všechno. Díky moc členům za jejich podporu. Členové mají samozřejmě přístup k celému dílu full -time, nečlenové jenom k určitým, určitým částem. rád, že dáte like na video. Kdo tu nový, zvažte odběr a do se mějte. čau.